Čus lidi, vítejte u nového videa, vítejte opět zpátky na kanálu Plán B a jsem tu opět se Seskem. Ahojda. A zahrajeme si jednu z miniher, kterou se u nás mohli jenom tak zahlédnout koutkem oka někdy před rokem a od té doby jsme nějak tu minihru nenatáčeli, nevím, asi protože neměla nějak úspěch, nevím proč, ale co jsem si všiml, tak tuhletu minihru asi přes rok nenatáčel žádný jiný československý youtuber. A proto jsem si říkal, že by bylo úplně super se na tuto minihru s názvem Course vrhnout, jo, ještě. Nebojte se, v krátkosti hnedka představím, aha. Aha, pan na 277 sekund. No, tak tady jsem počul, že krátká reklamná přestávka, jdeme si dát. Trápí vás, že videa na YouTube za nic nestojí? Chcete vidět zábavná videa, vhodná pro celou rodinu, která vás nikdy neomrzí? Tak v tom případě navštivte kanál Plán B, přihlašte se odběru hned teď. A pokud to nebude to pravý, co jste hledali, tak můžete napsat komentář a pokusíme se to společně vylepšit. Jo. V této hře s názvem Course jde o to, že vy musíte zároveň chránit svoje dva bíkny, ale zároveň se snažíte i zničit nepřátelské bíkny, nebo já jsem říkal sice dva, protože nejtypičtější jsou to dva bíkny, ale záleží na typu mapy, pro kolik je hráčů. Prostě jde o to zničit všechny bíkny té protější straně proti vám. A jenom bych jako tak řekl, že možná tato hra se liší v tom, že když se vzpomnete, tak už nějaký věci máte. Máte kožený věci, se kterými můžete skvěle rushovat. No to vlastně jde v Bedwars taky, co? Bez brnka. No ale prostě, na středu jsou diabloky, v základně máte iron bloky a takhle prostě se snažíte nějakou strategii dobít ty bíkny. A jelikož se ničejí poměrně dlouho, tak musíte prostě to na docela dost dlouhou dobu zabrat. A musí vás vždycky někdo krejt a v tom je to možná docela takový prostě dobrý ta minihra. No nicméně, dnes bychom měli se Seskem zjistit, proč tuhle minihru nikdo netočí, protože to je podle mě, jako fakt by mě to zajímalo, protože myslím, že ta minihra má hodně dobrý potenciál, je hodně dobrá. Co vy na to, pane? Já nemůžu nic říct, mám souhlas. Je, přesně tak. Jelikož teď Sesek má tady ban na 5 minut, tak co budeme dělat, Sesku? Já bych si šel zahrát nějakou jinou minihru zatím. Kámo, že jsme nehrali dlouho Skyward. Ne, nikam nechodím. Ani náhodou. Pod Skyward. Marve. Ale Marava ne. Nejdřív práce, pak zábava. Jo, dobrá práce. Dobrá práce, no. Těžká práce. Bez práce nejsou koláče. Přesně. Tak, připojili jsme se do arény, která se jmenuje Farm. A doufám, že to bude hodně dobrý a tak, no. Je tady hrozně moc prémiumek, což nám se Seskem naštěstí nevadí, jelikož tady máme youtubery už asi nějaký ten rok. A počkat, ještě bych jenom tak upozornil, že prostě normální beacon nezničíte rukou, ale tady se prostě dá takhle zničit. A ještě vám dám odkaz do popisku na minulé video, takže pokud jste ho nevěděli, tak se můžete podívat. Měli jsme tam hosta Macka, nebo jako hosta byl Macko, ale... No, teď jsem si uvědomil, že to bylo takový trochu retardovanější. A je to jenom pro jedince se silnýma buňkama. No, tak. To bych asi k tomu řekl. Jsi povedal velmi krásně, Marve. Já velmi si krásně. Myslím, no. Má se po mně něco hnulo. A jim, že to bylo obed alebo srdíčko. Tak, podíváme se, koho máme s náma. Jmenuje se tady nějaký lobby, tak doufám, že to netka nelívne a nepůjde na lobby. Lobby s Mekimi. No, jo, no. Bower, hele, Bower. To bude nějaký určitě... To budou samý proskyly tady u nás v tom týmu, no nevím, jakou taktiku teďka zvolíme, Sesku. Asi nějak chceš to hnedka rašovat, nebo... Najprv si jich všetkých oťukám, jak vedia to pifouky a... Aha. A vidím. No, tak vidíte, spawnili jsme se tady s nějakýma základníma věcma, s tady tím, když umřeme, tak se vždycky spawneme prostě s tady tím nářadíčkem. Takže vlastně je úplně jedno, kolikrát umřeme, ale samozřejmě, no, dobrý Sesku, no. Jsem nedoskočil. Dobrá práce. Tak ale tebe bych možná Sesku vyslal teď pro enchanting, já ti tady natěžím na full dia. Což bude takový 6-7 bloků, ale radši vezmu 7, ať máme na nějaký ty nástroje. A jo. A teď už tam vpravo vidíme tu tabulku, kolik bíknů je potřeba zničit a kolik bíknů musíme prostě chránit. A vidíme tam takový upozornění, že už nějaký týpek nám tady útočí na náš beacon, ale jelikož je takhle z začátku, tak se nemáme čeho obávat. Protože naši se o to teď postarají. Tak, tady máme enchanting. To je skvělý. Já ho berem. Jo, ty bereš, OK. Mám to. Většinou se tu nacházejí nějaký secrety, takže ono není úplně na škodu si třeba nějak tady oťukat taky ten spawn a prostě nějak to tady... Marve, pojď to tu dát za to auto, tu, jo, přesně. Přesně, přesně. Tu to placeneme a... to tady zastavím, jakože tady nikdo prostě nic nerozběl.
Tak, tady má, já ti hodím 3 bloky zatím. Jak chceš enchantovat mi teď, pověz. Já myslím, že nějaký šarpné čtyřky, že to je poměrně zbytečný, že prostě tam dáme nějaký klapek a zkusíme něco dobít. Sharp 1, prd 1. Ono nemá právě tady moc smysl ty si ty věci dělat, protože vás stejně hnedka schodě je to takový prostě... Je to hodně o tom týmu taky samozřejmě. To, že jsme tady dva dobří, neznamená, že to máme úplně vyhraný. Jako na Bed Wars. Protože to pořád bude hodně složitý, no. Myslím, že na Luke punch nemůžeme sehnat ani, že to prostě není v našich silách s tady tím enchantingem. Nikdo nám utočí na core, to nikoho nezajímá. Krumpáč ten stejně nepomůže tomu... tomu bíknu, tomu ničení bíknu. No okej. Okay. Jo, tak pojď prostě zautočit. Jo, jenom já si hodím ještě full level 1 na brnko, full protection 1. No to už já mám. A nebo full upbranking taky možnost, tak. Dobrý. Tak jo, běžím tam. Jdeš doprava nebo doleva? Rovno. Oho. Aha, ty to chceš takto? Tak pojď, no tak pojď doprava. Doprava, okej, okay, ale jo. Počkej, teď máme nad bíknem nějakýho tamhle týpka, který jako nevím úplně o co se pokouší, myslím, že toho moc nezmůže, ale... Marve? No. Já už potřebujem ale tvoju pomoc. No počkej, ale já tam ještě nejsem a nám tady týpek... Já jsem tu bol sám a teda si má tu všiml pár lidí. Jo, hnedka tam za to běžím, ale prostě bude to složitý. Počkej, já si rozdělám dřevo. Běžím tam, hned tam letím. Počkej. No. Tamhle týpek si enchantuje. Jak to uděláme? To mi budeš muset povědět. Já bych na něho skočil. Takto. Takto a... A takto. A pojď, zastávaj. Ne, mě vyhodil, bože, to bylo hrozně unlucky teď. Ježi, já jsem zrovna skočil a on mě hitnul, ten měl takový štěstí ten týpek. No to nevadí. To vůbec ale teď nevadí, protože Sesek má pořád věci. Ježi, tady nejde položit blok, ten na nic. Jo, a hnedka tam jdu. Ty to neníč, ty budeš krejit Sesku, jo? Že ty to neníč, já budem rád, keď přežijem. Ach jo, to mě štve, já jsem umřel tak blbou smrtí, to prostě... To se nikomu jinému fakt nemůže stát, že prostě zrovna za celou dobu mě prostě nejde, zrovna když vyskočím, tak tě musí. No, jsem u toho bíknu, kdyby si tady byl, tak by to bylo úplně skvělý, ale tak já to zkusím takhle jako trochu to zničit, no. Je mi jasný, že někdo tady na mě skočí hned a bude po mně, no, přesně tak, třeba tenhle ten full iron. Půjdeme tam spolu, Sesku, jo? Dobře, běžím tam, no tak jako teď jsme to udělali docela blbě, že já jsem tam zrovna umřel, ty jsi tam přišel to... To jsme tam spíš měli společně, ale tak zkusíme, no, zkusíme to nějak udělat. Ty vole, já už jsem tam úplně kuk. Aha. Ryb, no. Už si to ničil, co? Už to bylo hodně naničený. Počkej, ono to už bylo úplně pri konci a zrazu týpek vyskočil, hitl ma do hlavy, ale mě to prehodilo. Ako, MG, možná, že to může. Tak to budeme se na bez věcí, ale to se stejně nic neděje, protože my prostě... Sesku, udělal bych to tak, že my dva tady můžeme třeba útočit na ty kóry, na tady ten pravý kór, naši se budou snažit třeba dobít levej. Ne, naši jsou hlavně autisti. Ne, v pohodě, my ničíme oba dva divy, my útočíme na oba dva, oni se musí rozdělit. Hej, fakt krej mě prosím, kdo je tady ten vedle... No, tak díky. Hej, jak se jmenuješ ty? Bauer. Bauer, no jo, no. Netka prostě podle toho jména je úplně jasný, že to bude nějaký problémový hráč. Týpek se na mě kouká, jak to ničím, ne, že by mi třeba pomohlo, takže vidíme, že ten tým nebude úplně na tom nejlíp. Ale se tak hlavně pozri se, co oni stavají u nás. To nevadí, že umí stavit, tak jsi přesvědčil na Bed Wars, oni totálně neumí PvP, takže dívej, bum. Je, teď se mi to laglo malinko. No dobrý. No pojď, ničím to. Dobře, nič to, okej, já vám teď ukážu, jak se tady kreje podle profesionálu. A sakra, oni tady mají most. Já nevím, kudy tam můžu, to je tak špatný. Sekunda. 2 sekundy ještě. To zvládneš. Nepustíme přes sebe, jo. Nice. To. Teď sice ten druhý core bude trochu složitější, dostal jsem achievement Terminator, protože kdo to teď povšéfil? Já jsem dostal Destroyer. Přesně tak, no já jsem to nevím, já jsem to nepovšéfil. Lebo kdo je to nič, ty jsi prostě Terminator, já jsem ničitel, chápeš, Destroyer, já jsem nic zničil prostě. Lol, ale dobře, to tady máme teď odkopaný. Hej, to je dobrá obrana, protože oni teď vlastně tady nemůžou, jako můžou tady položit blok, ale když ho položí, tak pořád to můžete snipe do těch nohou. Takže musí zničit i ten button a tak, no prostě. Dobrý, no, dobře, naši tady aspoň udělali tu obranu, když už nejsou takový útočný. Tak, dobrý, tak, já jdu zase. Nejdu zase, tak to mi nevyšlo. Jdeš zase do vojdu. Ale málem jsem pocit položil ten blok, ale bohužel prostě tam byla mezera 2 bloky, já jsem zase zrovna vyskočil. Takový špatný, no. Vidíte, že se to dá dát i bez toho armoru v pořádku, když prostě spolupracujete, když jste marovaná Sesek. Já možná počkám na Sesku, až sem přijdeš.
Tak jo, máme tamhle problém číslo já jsem tam jedna. Bol. Já jsem tam bol. Jo, Marve, víš, jaký je problém další, že teda jsme dostali my vlastně ten mining fitting, či jak se to bylo. Fitting, jo. To, co to je za blbost? Keď ničíš teraz ten druhý kor, ničíš druhý kor, tak to budeš dostávat toho, jak se to volá. Budeš to ničit prostě pomalšie. Já mám pocit, že to si měl i předtím, když si ničil tam ten. Ne? Tady se mi to ničilo rychlejší. Aha, tak to bych se na to podíval teda. No, musíme tam zabít toho full ironiáka, protože ten teď bude hodně nepříjemný, ale s tím by neměly být takový problémy, když si tady sníme nějaký ten gepl. Bychom ho měli dát, ale... Tak tady to přehodíme a jo dobrý, on šel přímo k nám ten flyroňák, tak pojďte ho šís, musíte ho schodit, ale to takhle nejde. Aha, zase Bauer, to jsem si mohl myslet, jo, kde tam se mnou fightí. Hlavně byl problém, že ten týpek má na meči knockback, jako on mi dá hit a já letím. Tak to není problém. No. Ty, oni mají dva full iron, jak se jako představujete, hoši? K tomu enča. A pozri se ten náš, co tu robí okolo toho bíknu. Ale ty batny jsou dobrý, jestli mi mluvíš o nich. No. Tak pojďte, aspoň tohle schodíme, ne ten náš, proč ho je to ještě mlukem? Ten. Ne, prostě s kým to tam hrajou, tyjo. Já mu nemůžu dát žádný knoubek, protože náš ho je to je lukem, to je fakt, tyjo, ten tým náš mi spíš stěžuje tu situaci, než aby mi pomohl. Tak, nevím, no. Týpci nám něčej tamhle pravý kor to vypadá, já se tam asi rozeběhnu, protože nemám pocit, že by tam někdo šel, no. Pěkný no, pěkný tým máme, musím jako uznat, že... Tak hovorím, to jsou profesionály toto. Že 10 z 10 zase. Klasika no. Marve, víš, by to chcela, jako neoplatí se nám nabíhat. Aha, ten full ironiak je u nás. Mm-hmm. Vyplatí se nabíhat, ale musíme tam jít společně. Už ti jdu pomoct, už mu jdu dozad. Tak prej ne. Ale tak aspoň chcípne, nemůže se pořád. I on nám chtěl ukrenout enchanting. No to se mu povede možná. Jo, protože teď, ne, hej, to je voce, ten kdyby rozkopal ten enchanting, tak nemáme enchant. Ne, že bychom jako využívali to, ne zase, ale. No. Tam prostě jde o princip, tak. Sesko, musíme to pojít. Jo. Já bych prostě napsal do chatu all rush tamhle together a všechno bude dobrý. Mhm, okej, okay. Já jim to napíšem. Jeden od nich to lívnul, je to teď 2, 4, 6, 8 na 7, to musíme dát tohle jako. To pojďte už, ji zabereme, fakt. Nevím, jak nám. Přesně. Tak to schodíme, paráda. Výborně, tady už nic není v té česce. Oni tam mají těch full iron, no. Ale, prosím tě, no, ty zabaní. Ten tam šel dobrovolně a pojďte všichni společně. Tak. Ale tak. Hlavně, ať to tam někdo zastaví. Sesku, co se stalo? No tak hoši, ale musíte se to trochu zastavit, to prostě nejde takhle. To je hrůza toto. Aha, nice. Tak to není hrůza, no tak to se nám pěkně povedlo, vyhráli jsme první hru. Jinak taky pokud byste měli zájem o tuto minihru, tak budeme moc rádi za like, protože, jak jsem už říkal, výhoda je v tom, že to prostě nikdo netočí. Já myslím, že tahle ta minihra by si zasloužila nějakou tu pozornost. No tak já to ještě připojím na jedno, ne? Možná dám, hele, já tady dám třeba kanion 2x4, jo? Teda no, to by šlo. Jako myslím, že ty menší mapy jsou právě složitější v tom, že prostě se spawnete a hnedka můžete naběhnout na ten beacon a že to máte hrozně blízko a prostě tím pádem můžete ji rychle ochránit a prostě, že je to potom složitý. Sesko, pojď do red. Já už tam jsem. Výborně. Marve. No? Ty jsme zabudli na jednu věc. Pojď jich zastrašit, pojď. Myslím, že to nepomáhá. No vidíš, jeden se už odpojil. Jo, protože ho kýklo premium. To je jedno. To je podobný, on to lívnul, on se jmenuje. Presně. Tak a jdeme hnedka rush left, pojď třeba doleva hnedka. Pojď hnedka rushnout. Ty budeš ničit, já to tam zastavím. Jak chceš, já jsem jich mohl být a ty si to mohl ničit. Nebo já tam jsem dřív, nebo jako jak chceš. No, tak už, já nejsem, no tak. Jsi tam no, kámo. No, jsem tam no. Ach jo. Jak to udělají ty lidi, že si mě všimli tak rychle? No, tak ty teď na mě můžeš chvíli počkat, ale... No, takhle nás zase povypínají po jednom, to je úplně na nic. Honičí. Aha. Sesku, myslím, že změna plánu, týpek tamhle čoruje diabloky. Tak to ani náhodou. Tak... Hej, cože? On nechce žádný knockback nebo co? Hej, to mi neříkejte, ale... Márové, pomoc, já už jich ničím. Dobrý, jdu sem. Ničíš to?
Pěkně. Já myslím, že bych ti stejně nepomohl tady moc, ale ty bys to stejně zničil, tak jako taky, kdybych tam nepřišel, ale to je skvělý. Zničil jsem to sám. Přesně, přesně, dobrá práce. A teraz jdeme zničit těch, co mají ty diabloky. Ty modrý to docela podcenili, protože oni místo toho, aby šli kraj, nebo takhle místo toho, aby bránili prostě tak si... Za tebou. Tak čarovali diabloky. Jo, dobrá práce. Jo, už jsou jenom tři, to bude v pohodě, to tady skočíme, dáme si pod sebe blok, Konzi Deutsch, protože jsme na německém serveru. A já si robím nějaké to brnko diamantové. A já jsem u nich, takže takhle to krásně zastavím, vyskočím. Kryj mě, jo, sesku, kryj to, prostě jenom ten, prostě aimuj si lukem. Aby nikdo nebyl projít. Já tam nesam. Takhle to je vřítě potom. Jak to, že tam nejsi? Dobrý, je to už skoro zničený, v pohodě, to už nestíhají nikoho, neslyším dupat. Yes. On takhle, jsem jich byl na spawně, tak ještě aby to stihl. That was fast achievement, přesně tak, without problems, vidíte? Takhle jsme to krásně zvládli, ale absolutně nevím, jak dlouho točíme. No nicméně, asi to už ukončíme, co Zesku? Asi jo. To je takže... Na rozohry, ať by to přesně, stačilo. Přesně. Tak to bylo takový menší osvěžení tady té hry. Jak už jsem říkal, pokud byste rádi viděli pokračování, tak... Prostě není nic jednoduššího, než dát like nebo napsat komentář s nějakým textem, jako třeba chceme další... To nemůžeš povedat, že musíme vědět, že chceme další, musíš jedno slovo. Čiže, keď další kurz, nech napíšu solené tyčinky. Jedno slovo. Mám jich vedla seba, tak prostě nech napíšu solené... Napíšu, jsem chtěl povedat, napíšu prostě solené tyčinky. To by šlo, ne? Jinak se skvěl, abych ještě nakonec, jestli máme nějaký prostor, tak já bych provedl ask. Ty jsi mi říkal, že se tam někdo na něco ptal v tom chatu, proč mluvíš, proč jo, prostě... Že prečo v ostatních videách hovorím česky a teda jsem se snažil přesně slovenský. Přesně tak, jako vysvětli nám to, jak je to možný tohle? Já nevím. Jaký imigrant zase, nebo co tady? Jaký na černo pasažer? Já nevím, na koho video on pozeral, hlavně ten týpek, lebo jako, že by som rozprával po česky, to jako si moc nepamätám, ale... 100 sure Slovak. Slovakíšek boj. Děkujeme za odpověď, to by bylo od reportéra Seska všechno. Děkujeme vám, že jste se dívali a snad se uvidíme zase u dalšího videa. To bylo úplně tak, si povedal tak úplně tak... To ani čus nepotřebuje. Tak no. Já si myslím, že k tomu ještě něco pověš, tak papa. Papa. Ahoj. Ahoj. Víte hustý? Jak jsem to udělal?